Zdravko! Pozor! Pojď! Tady ho teďka čeká plošinka a vytáhnutí hadic nahoru. Mimochodem je to bečková hadice, která váží něco málo 10 kilo. Dání modu ne. Pojď! Pohák a pojď dolů. Patriku! Vem to tam a... Ale... Pěkně, Honzo, super, pojď. Paráda, pojď. Pěkně, Honzo. Pojď, rozběhni to, rozběhni to. Zaber, zaber. Tak přátelé, Honza nám už bojuje s druhou hadicí B a potáhu bude čekat několik desítek rán v hammerboxu. Pojď, dobrý, dávej, pojď, dávej, dávej, pojď. Nezdržuj se, pojď, dobrý, dobrý.